Co? Jedeš? Ukažte to. Babička, ukáž, dopadně to tam za poťátko. Kuk, ty klučíku. Mačky, no. Pojedem. Mačky. Tak. Až teta dopije. Až teta dopije. Bude společná. Bude společná. Já to nepím, ale to drží úplně, jak se píplo. Tak ty děti, co mají to kuře a máčka. Takhle mi Jaruška říkala, že mě to se malý popel pro výkoupila, když byli narozenčka. Přišli gumičky, všechno milé. Jako dostala